Abyste si udělali představu o tom, kdo je to sršeň, je potřeba ho na něco posadit. A my jsme si pro něj připravili nářazovku první kategorie, která je jen pro hodně dobrý a vyježděný kluky. BMW S1000 RR. Adrenalin 10 kubíků, rovnou do srdce. To jen tak někdo nepřežije. Právě teď si urval cenu motocykl roku v České republice. Když ji chcete dostat na limit, musí to zkusit frajer, co zná svoje limity. Sršeň, je to na tobě. A nebudeme ti do toho kecat. Je to novinka roku 2010, poprvý řadový čtyřválec od BMW a jako celek je to hodně dobrá motorka. Přednosti tady té motorky určitě kontrola trakce, jediná sériová motorka, která je vyráběna s kontrolou trakcí, antihopingová spojka, je to našpechovan elektronikou, má to 3 palivové mapy přepínatelné, takže určitě vybavení té motorky. Někomu se nemusí líbit design té motorky, je to úplně nový, budou lidi, kterým se bude líbit, kterým se líbit nebude a zbytek se ukáže postupem času. Motor pocitově trošku hlučnější než u konkurence, výborně naladěná převodovka, vynikající řazení, nemám jedinou výtku, co se týče motoru, možná příliš koní na silnice pro běžný provoz, ale zase to má přepínatelný mody, takže bez problémů. Základní nastavení té motorky a toho podvozku bez problémů, možná trošku tuší podvozek na české silnice. Ta motorka je určená pro hodně vyježděn, hodně zkušený řidiče, který vědí, co za ty peníze si pořizujou. Ta motorka bude pro začínající jezdce hodně nebezpečná. Peníze, které utratíte tady za tu motorku, určitě nebudou vyhozen. BMW S1000 RR. Ostrá a dravá. Její limitní možnosti rozhodně zkoušejte na okruhu nebo na uzavřené dráze, protože ti, co to mají v ruce, na běžných silnicích neriskují. Výborný BMW. Tak, zase někdy příště.